Změny v dopravě po otevření nového metra A na nemocnici Motol se postupně ustálují a my si teďka můžeme užívat relativně pravidelného provozu městské hromadné dopravy v Praze. Teda až na výluky a akce, kterých v té době nebývá vůbec málo. A mně nezbývá nic jiného, než teďka všechny shrnout. O velikonočním víkendu na začátku dubna proběhla další výluka na metru C. Tentokrát se vyměňovaly výhybky u stanice Pražského povstání a úsek bez provozu se táhl od muzea až po rostyly místo Kačerova. Náhradní dopravu zajišťovala jako vždy autobus XC v trase hlavní nádraží až rostyly s rychlostí srovnatelnou s metrem. Ovšem to neplatilo v úseku mezi Kačerovem a rostylama, který mu trval projet zhruba 7 minut. Oprava po havárii vodovodu v Prosecké ulici mezi Palmovkou a Prosekem byla po neustálém odkládání po téměř roce konečně ukončena. A tak se mohly pravidelné linky 140, 185 a 302 vrátit na svou pravidelnou trasu do obratiště Palmovka. Naopak konec výluky v Šáreckém údolí autobusovou linkou 116 se odložil až na červenec a tamní linka bude muset stále končit na zastávce na Mlýnku. Na tramvajové výluky byl duben velice štědrý a květen by taky měl být. Nejprve proběhla krátká, ale zřetelná výluka v Kobylisích. Vyloučený úsek v ulici Klapková kolem zastávek Kestírce a Kobylisy se těžko nahrazuje a tak byla opatření poměrně zajímavá. U zastávky Hercovka se vzájemně měnily linky 3 a 17, tedy když přijela trojka z Bulovky, proměnila se v 17 a rovnou pokračovala do Holešovic. Ačkoliv to může znít hezky, celý týden to způsobovalo zmíněným linkám nepříjemné nepravidelnosti. Náhradní autobus X17 pokračoval přes Kobylisy na Břeciněveskou, kde potom jezdila linka 37, trase vozovna Kobylisy až sídliště Ďáblice. Aby nebylo zmatení dost, desítka se vnořila do 16 a polovina spolu 16 končila na jinak nepoužívaném nádraží Vysočany. Na to hned navázala dvoutýdenní výluka na Žižkově. Celá trať od hlavního nádraží až po nákladové nádraží Žižkov, případně Flóru, byla bez provozu tramvají a ten se snažil zastoupit autobus X9, který byl ale nucený objíždět křižovatku u Bulhara kolem hlavního nádraží až k muzeu a tak byl skoro celou dobu v zácpě. Jinak se výluka hodně podobala té v Kobylisích. Na dočasné zastávce Dlážděná se střídaly linky 9 a 26, na které jich na opačném konci zastupovala linka 39 v trase spojovací až nádraží Hostivař. A pětka byla jednoduše odkloněna přes Václavské náměstí, Karlovo náměstí a náměstí Míru. Pak už proběhla jen drobná výluka u náměstí Bratří Synků, díky které opět ožil obratový trojúhelník Zvonařka s linkou 13. Na příští měsíc se chystá zejména výluka ulice Bělehradská mezi IP Pavlovou a Otakarovou, kdy bude linka 11 končit přímo na IP Pavlově a linky na druhé straně budou kompletně přeházeny. Na to se ale můžete těšit příště. Díky dokončení metra už mohly stavební stroje opustit staveniště na místě bývalého tramvového obratiště Červený vrch a smyčka se tak začala pomalu obnovovat. Původně na ní končila linka 2, ta byla ale s otevřením metra trvale zrušena a tak zůstane konečná zatím bez využití. I když se s žádnými povrchovými změnami po otevření metra aktuálně nepočítá, jedna novinka by tu byla. Ropit konečně vyhodnotil využití nového úseku linky A a s velkým překvapením zjistil, že ukončení každé druhé soupravy na Rejvické nestačí. A tak se rozhodlo o kompletním zrušení tohoto pásmového provozu. Každá druhá souprava tak bude ve všech obdobích končit až na Petřinách. Jenom se zatím neví, kdy tato ohlášená změna začne platit. Minule jsme vám taky odepřeli jednu autobusovou změnu v centru. Druhou kritizovaná linka 294 se dočkala rozpůlení na původní 292, nově 192, v trase Malostranské náměstí nemocnice pod Petřínem. A potom 194 z Florence na Staroměstskou a zpět. Druhou zmíněnou linku provozuje společnost About Me s nově nakoupenými vozy Stratos, které jsou menší a měly by lépe projet staroměstskými uličkami. Přes Mánesův most už autobus jezdit nebude. Zpravodajský projekt Metrobus, který pravidelně vydává na svém YouTubeovém kanále recenze zastávky a nově od března také novinkový pořad Express, oslavil 29. dubna svoje první narozeniny. Ne, já nevěřím, že se teďka nesmějete. Každopádně moc děkuji za podporu jednak vám divákům a hlavně všem několika spolupracovníkům, kteří sice nejsou vidět, ale věřte, že bez nich by tyhle pořady vznikaly jenom s velkýma obtížema. Rozhodně se nebojte, pokračujeme v plný síle a já se těším u dalšího pořadu Express za měsíc nebo u některé recenze zastávky v příštích týdnech. Ahoj! We'll be right back.